Sportovní fanoušci si letos přijdou na své brazilské Rio de Janeiro se už pilně připravuje na velký sportovní svátek a většinou u televizních obrazovek budou fandit i Plzeňané. Tak já jsem přítel všech víceméně sportů, takže mě to baví se na to koukat, na všechno. Líbí se mi atletika, tak tam asi nejvíc, ale zase v současné době máme dobrou vodu, takže asi i ta divoká voda, i to veslování mě nenechá asi chladným, ale rozhodně se podívám na dobrou házenou nebo výborný volejbal, třeba brazilský, velice rád. Jakým sportům nejvíce budete fandit? Tak samozřejmě královně sportu, atletice a pak těm klukům od vody, protože jsem měl možnost je trošku poznat, takže kanoistům, protože jsem z Pardubic, tak jsem ten vztah si vybudoval i díky Martinu Doktorovi. Takže to jsou moje srdeční záležitosti, atletika a kanoistika. Všeobecně všem českým sportovcům, kteří tam budou fandit tenistkám, kteří jsou tady z Plzně, budu fandit atletům, který tam máme Žilinskou ohni, takže doufám, že ta výprava do Ria, že bude úspěšná, že se podaří možná někoho sem dotáhnout i do toho parku, aby se nám tady podepsal. Pravděpodobně asi atletice. A hotoštěpem. Doufejme, že se Barbora Špotáková uzdraví, takže budu fandit jí nejspíš. Podívám se určitě na tenis. To bude letní olympiáda. Ježišmarja, asi lehké atletice. Atletice běhu. Jestli vás bude reprezentovat Bára Špotáková. Jestli bude zdravá, tak určitě Báře Špotákový. Sportem chce aktivně a naplno žít během olympiády také Západočeská metropole. Jako jedno ze čtyř měst v České republice otevře svůj olympijský park, a to v termínu od 5. do 21. srpna. Do sportování tak bude vtažena celá Plzeň. Program bude připraven pro všechny věkové kategorie. Projekt olympijských parků je jeden z našich klíčových projektů a jsme strašně rádi, že v Plzni jsme našli skvělého partnera, který se do toho pustil se stejnou chutí, jako s jakou se do olympijských parků pouštíme i my. My jsme v podstatě schopni zorganizovat jenom jeden park, což je ten park na Lipně, o kterém se mluví, ale ten zájem o pořádání parku v různých městech byl tak veliký, že jsme se rozhodli, že vlastně jakoby tu naši jako licenci, když to tak nazvu, dáme i dalším třem městům, který měli největší zájem, a Plzeň jako město sportu zaslíbené bylo jedním z těch tří spolu s Ostravou a s Pardubicemi. A co se týče toho, jak podporujeme, dáváme Plzni veškerou podporu, kterou oni k tomu potřebují ze strany olympijského hnutí, to znamená různá práva na použití olympijské symboliky a podobně. Jednak tu mediální marketingovou podporu pomáháme jednat s partnery a jednak samozřejmě dáváme know-how, které jsme nazbírali jednak na tom prvním parku před 2 lety v Praze. Projekt olympijského parku bude největší sportovní akcí pro veřejnost v roce 2016. Akci podpoří také Plzeňský kraj částkou 1 000 000 korun. Areál za řekou poblíž Plazy bude otevřený ve všední dny od 16 do 2 hodin po půlnoci. Během víkendů bude otevřeno už od 12 hodin. Budou tady i obrazovky, díky nim budou moci Plzeňané sledovat přenosy z Ria a samozřejmě fandit. A především se tady bude sportovat. My plánujeme vlastně udělat dva takové sektory. Jeden bude víc do toho fandění a druhý bude do toho sportu, s tím, že pro ten sportovní sektor bude rozdělený na 10 částí, kde se budou jednotlivé skupiny sportu prezentovat, a tam bychom rádi využili pomoc místních klubů. Tím, že je to poměrně dlouhá akce, to znamená nějakých 16 dní, tak právě proto jsme zvolili ten model těch sektorů a vlastně v rámci těch sektorů jsme zvolili skupiny těch sportů. A v těch skupinách právě chceme to, aby
se tam vystřídaly jednotlivé kluby z různých sportovních odvětví. To znamená, když ku příkladu uvedu míčový sporty jako jeden ze sektorů, tak bychom rádi tam zapojili od fotbalu, basketbalu, volejbalu a tak dále. V podstatě s návazností do celkového programu vysílání olympijských her. V tuhletu chvíli my jsme vlastně oslovili takovým prvním zvacím dopisem všechny kluby tady v Plzně a vlastně jejich reakce, docela nás to vůbec překvapilo, bylo více jak 50 klubů má zájem se prezentovat. V tuhletu chvíli my vlastně budeme dávat dohromady celkový program, tak aby jsme vyplnili ty časy jednotlivýma klubama a nabídli tu aktivitu veřejnosti, tak aby si mohli přijít vyzkoušet jednotlivý sporty. V olympijském parku se lidé budou potkávat s profesionálními sportovci. V plánu jsou třeba prezentace historie olympijských her a určitě dorazí i někteří olympionici po svém návratu z Ria. Já doufám, že se to podaří prostě ta myšlenka převtělit do té reality. Zatím na tom pracujeme velmi intenzivně. Doufám, že olympijský park v Plzni rozpohybuje děti, rozpohybuje rodiče. Je to částečně rodiče, toho mohou využít i s návštěvou města, s návštěvou Techmánie. Budeme spolupracovat intenzivně s Techmánií. Budou otevřené městské sportoviště, budou moci nahlédnout do zázemí, budou pod dozorem trenérů. Ty sportovní kluby nám vychází velmi vstříc. Já bych tímto chtěl poděkovat plzeňským sportovním oddílům. A doufám, že děti si ke konci prázdní najdou, nebo uprostřed a ke konci prázdní najdou zálibu v olympijském parku, kde opravdu budou k vyzkoušení netradiční sportovní disciplíny, i ty tradiční, které budou na olympiádě. Budou tam exibice, budou autogramiády, koncerty, prostě bude tam bar pro dospělé z nápoji z Brazílie, obrazovky, takže doufám, že ty lidi pobavíme a že se to povede. Součástí připravovaného sportovního projektu budou i příměstské tábory, které proběhnou také v době konání olympiády. Pro děti od 6 do 12 let nabídnou program v čase od 7.30 do 17 hodin na třech místech na 1., 2. a 20. základní škole. Pro starší sportovce ve věku od 12 do 18 let vzniknou kempy s tematickým zaměřením vztaženým vždy k danému sportovišti. Jeden z kempů najdete právě tady, na Boleveckém rybníce v Plzni. Další budou na Slávii VŠ, na Střelnici v Lobzích, na atletickém stadionu ve Skvrňanech a na Lokomotivě Plzeň na Slovanech. Před zvěstí olympiády bude akce Cesta do Ria. 9800 km do Ria je hodně. Štafeta je zajímavá, samozřejmě každý to město, Ostrava, Pardubice, Plzeň i na Lipně, tak budou vymýšlet nějakou akci. My jsme vymysleli prostě udělat non-stop štafetu do Ria 9800 km, kterou by se v podstatě ten olympijský park otevřel. Je to pro dobrovolníky, pro kohokoliv, budeme chtít i zapojit do toho i handicapované sportovce na handbajku, aby prostě to mělo nějaký zvuk, nějaký jméno, a doufám, že se nám to podaří ujet. Chtěli bychom to do 14 dnů ujet, takže to bude náročné. Tato srpnová akce si myslím, že bude velkým tahákem a přiblíží sport veřejnosti. Myslím si, že spoustu lidí to zvedne ze židle a už se na to moc těším.